Zdravím tady Trout, vítám vás u 13. dílu Immortal Empires za Grombrindala. Aktuálně se snažíme zabezpečit naše hranice, což vzhledem k tomu, že hromada nepřátel začala přicházet přes moře, tak není úplně nejsnadnější, každopádně vojsk a speciálních oddílů na to máme víc než dost. Takže jsme mohli Grombrindala poslat na takovou malou výpravu přes záliv, nebo co to je, do zemí Norsky. A koukám, že tady máme suprově co zabírat, respektive, že tady nemůžeme zabírat vůbec, ale vůbec nic. No. OK, čekal jsem, že celá tahle naše provincie bude pro nás, ale evidentně není. Já tady budu muset asi zabrat i tohle z toho. Když už mám jedno město, tak bych mohl zabrat zbytek, že jo? Minimálně kvůli vyhlášce. Zatím převratíme tak a pak se uvidí. Jo, jestli se tady kluci vylodí, tak je po nich. Jestli tady Sigvald sehne dopředu, je mrtvej. Grombrindal tam má volné pole působnosti. Teď je otázka, jestli my s ním chceme jít na ostrůvek, anebo ne, protože na tom ostrůvku by to samozřejmě bylo super skvělé a úžasné. Blbé je, že se nám tam vylodili kluci z Bretonie, takže ho nemůžeme zabrat celý. Teoreticky bychom mohli, kdyby dostali přes držku, byli nuceni se stáhnout. Sídlo obleháno, pláň psů, železnopísečina, použili jsme mi dole, jasně. Tam záleží taky, jak dopadnou naši kámoši. Protože ještě máme tažení na jihu. Proti nehekaře. Musíme trošku pohnout, tam to není úplně ideální. A samozřejmě oni to tady zabrali, že? Jo, tento tady. Oni se nikdo z nich nechce vylodit, takže pokud se nebudou chtít vylodit, tak to není dobrý. No. Tady přeto. Přeplouvaj tam a zpátky, sídlo je obleháno, Shagrat. Tak, Sigvald minus. Řeštící stada se blíží. Proč mám takové tušení, že se vrhnou na nás, tady na severu? OK, tady to nedoverbujeme, ale já se stejně potřebuji vylečit, takže to nahodím prostě znova. Ne, špatně. Gyrokoptéry už ukázali svoji užitečnost. 24. level, tady pro nás tím pádem Mr. Meče smrtící útok a potom začneme vylepšovat armádu. To by mohlo být OK. Hledač nepřátel, tady u střelce, větší dostřel, může být. A potom chceme vyvalte sudy. Plus nějaké další srandičky. Runa může být, proč ne? Tak to, stezka mrtvoles, nezájem. Grombrindal. Tak. Grombrindal. Tady samozřejmě záleží, jestli to město se udrží, nebo ne. Já bych teoreticky nejdřív zašel zabrat monolit. Ať mám celou provincii, že jo? Jo, jakmile budu mít celou provincii, pak to můžeme stočit tady dolů. Pokusit se s nima uzavřít nějaké mírové dohody. Což, nevím, jestli úplně klapne. Tady by to chtělo. Já bych tady potřeboval poslat druhé vojsko. Tak, jo, oni samozřejmě jdou sem. Takže tady máme vojsko, tohle je ready. Kdo mi tady chybí? Dvoje tihle. Jdi to tady sledovat. Ty to řízni sem. Doverbuj trpoše, máme komplet armádu.
Pak se musíme dostat tady, nebo tady. Tady se budeme léčit ještě chvilku. Vyheň, tak. Snižování armoru je fajn. No, tady uvidíme, co tenhle ten chlapec. Tady nemáme posadku. Tak, on to tady samozřejmě zabral, ten Alit, že? Jak jinak. Těsná porážka. Takže já to budu obléhat dál. Tady bych to s nima zkusil nějak vyhandlovat, no. Ideálně by bylo prostě nakoupit ty města, ale... Potřebuju okruh ničení. 39 za to chcou. OK, to není moc. A tady tahle ta druhá, ta je co? Tohle je roklina rozeklatých skál. Za to chcete kolik? To ani nemůžu. Jo, protože já tam nemám žádnou... No, kruh ničení, je to věžička? Ne. Roklina zledovatělých skál, takže nic, to tu vůbec není. To tu vůbec není, jakožto nabídka. Naše příjmy trošku se zasekly, musím říct, že to... Ale. Potřebujeme tady získat základnu. Protože se to bude komplikovat. Zaštiplné vrchy. Ale zase pár dalších provincií naskočí na nějaký rozumný level. No, tady to je nejhorší v tom, že... Já tady potřebuju tu druhou. Dokud on tady bude šaškovat, tak já se odsaď nehnu. Teď je otázka, co udělají ty stáda. Jak to tady se vymyslí? Nejhorší je, že trpaslíci jsou na mě hodně jako nakrknutí. Konfederaci mi nedají, když dostávají hodně přes držku. Prostě nejde. Tady bych chtěl dostat druhou armádu, já tam budu muset poslat asi druhé vojsko. Tady tohle. Protože Grombrindal to tam sám asi neuběhá, no. Teoreticky bychom mohli globálně naverbovat armádu, to by asi šlo. Jenže, je to takové nejisté. O co by to bylo snažší, kdyby Bretonci se soustředili tam na starý svět a neprudili na ostrově? No, to by bylo mnohem, mnohem lepší. Člověk nemůže mít všecko. Kult rozkoší dole, ten to tam řeže občas. Já se potřebuju dostat do města. Založit základnu, i kdybych měl globálně doverbovat všecko, což teoreticky můžu. Tak jenom potřebujeme jedno město dostat, no. Blbý, tady jsme to nestihli. Já jsem měl vyrazit dřív, ale... Bylo těžko. Vůbec nebylo jisté, no, to tady, ten chlapec vymyslí. Vůbec nebylo jisté, jak to tady dopadne. Ideální by bylo samozřejmě tady tohoto chlapíka zlikvidovat, ty chceš co? Vojenský přístup? Nebudu ti dávat vojenský přístup. Dej už si někomu konfederaci a neprůjď. Dej už někomu konfederaci a... Tak. Já budu muset na moře. To tady zlikvidovat, to se jinak nedá. Grombrindal zde. Zabereme monolity. Provincie je naše. Tak, růst. Tak to... Neobyvatelné klima, no. To je špatný. Nicméně, já teda tady můžu udělat hradby a můžu tady udělat veřejný poradek. 8 tahů se to bude dělat, je psycho. Trollifjord je ready.
relativně. Takže toto, ti se tady skoro nelečí, ale já to zase můžu říznout. On tady tu armádu má pořád, nebo co? On tam pořád kempuje, nebo se tam vrátil? Já se taky budu muset vrátit na pobřeží. Já se budu muset vrátit na pobřeží. Strážce brány. Jo, to mi zablokuje za všechno ostatní, hele. Takže, strážce brány. Kladivá pasivní schopnost strážce. Ochrana fyzická odolnost. Obrana proti čelnímu toku. Železnobrada. OK, a poutník. Hele, strážce brány, to se mi líbí. To se mi líbí, sice mi to vylepšuje kladiva, které mám. Mám jedny, takže to stačí. Takže tohle. Tady máme tohle. Tady půjdeme na moře a buď si tam posuneme něco, nebo tak. Tady to musíme prostě vyřešit. Já bych chtěl druhou armádu zde, ale to možná nechám být, uvidíme. Tak, tady máme tebe. Yes. Posily obsadit. Děkuji. No, úplně krásné město, teda skoro. Tady chceme 100% hradby, zbourat na prachy a postavit růst. Tak, roklina zledovatel jich tento nonc. To bych taky potřeboval. 11. level. Lamač hradeb. Čistokrevný. A pak pojedeme železnou vůli a tyhle sty. A teďko. Já bych potřeboval zabíječe. Ha. Ne, jenom jedny. Tak a agenty, které nemůžu. Zatím, dobře. Ta armada je ready, to je v pohodě. Tak uvidíme, jestli teďko můžu, když už tady sousedím. Zhledovatel jich skál, 34. Kdybych aspoň věděl, kolik těch peněz potřebujem. Ale já ani to nevím. Ale obchodní dohoda. Dejte zpátky dohodu neutočení, holky. Jak jsme to krásně dorazili. Tady nikdo nechce. Obchodník přátel máme hromadu, hlavně elfů teda. Hráme hlavně elfů. No a tím pádem já půjdu dolů, že jo. Roklina zledovatelých skal, tady potom záleží. Okruh ničení, já bych to fakt jako nejradši chtěl vyměnit. Což mi samozřejmě nikdo nedá. Ale kdyby mi to dali, tak je to super, protože tady mám krásně dodělanou provincii. Potřebujeme zvednout příjmy, potřebujeme, ale 500 přísežného zlata, OK. Tak se mrkneme, co můžeme udělat pro vojáky. Já jsem tady viděl nějaké síla střelců, přizazená dělostřelecká jednotka. Vyrýt. Takže uděláme si nějaké dělostřelecké runy, to tak vidím. Protože těch dělostřeleckých... Těch dělostřeleckých je tady hromada, koukám. Nebo respektive dvě. Útok zblízka, tohle to není špatné, runa bitvy. Tohle to není špatné, runa bitvy. Runa zděšení, útok zblízka. Vyrijem tady nějaké runy. Vybušné poškození. Tady to je. Mistrovská odvahy, bonus k čelnímu útoku. Tak. Tak to.
Standardu disciplíny zrušíme. Já to musím v pomocnicích, a jasně. Takže bitevní runa. Dáme si. Runa odvahy, to nevím. Ne ten zbytek. A tady. Přestrojení. To nepotřebuju asi. Mistrovská runa, tady tohodle. A tím pádem dáme si runu odvahy. Může být. A já si teda udělám ještě tu jednu dělostřeckou runu, co dává... Runa upálení, vybušné poškození. To se mi líbí. To se mi líbí. Takže Grombrindal dostane tady runu upálení, nebo co to je. Ta runa přestrojení, to jsem úplně nemusel asi. Tak, hromada všeho. Tam potom naházíme. Tady máme teda dalšího chlapíka. Který ty runy může dostat? Kameníka nechceš. Proč? Dáš si bitevní runu. Nevím, jestli runu odvahy. Runu upálení. Můžeš si dát standardu disciplíny. Tohle. Může být. A ten zbytek. To můžeme dát i tady. To znamená runa odvahy. Bitevní runa. Runa upálení. Ženista. Trpasličí tetovač, kameník. Ty nemůžeš mít... A můžeš mít. Tak ti necháme ženistu a teď ti naházím ty runy, pokud je zas najdu. Bitevní runa, runa odvahy, runa upálení. Tak, může být. To znamená, mrkneme sem. Ty máš všecko, nemáš. Kameník. Tetovač, může být. Ženista. Ženista, trpasličí tetovač. Máš teďko další. Bednář, sládek, tady nic. Jo, to jsem byl a tady pán. Taky nic. OK, tak dobrá. 20 000, Grombrindal v akci. Tady to všecko funguje. Uvidíme, kde se kdo hne. Uvidíme, kde se kdo hne. I tady ne. Já se na ten název nezvyknu. Avalorn byl vždycky Avalorn, takže to je v pohodě. Teď tady dole se to řeže. Potřebujeme se dát dokupy. Uvidíme, jestli vyflakají tebe nebo ne. Já to každopádně můžu říznout zpátky bokem a jít spodem, anebo jít na troly a pak se vracet. Tady záleží, jak se ta situace s flotilama zde vyvrbí. Mně se úplně nelíbí, že bychom na ostrovku měli je nechávat. Jenže... Ti nám vyhlásili válku? Jenže jsem čekal, že ten chlapec tady jako něco podnikne, ale vypadá to, že ne. No tak se musíme vrátit, protože tady zub jde na nás. Teď je otázka, jestli jde na fjord, nebo co bude dělat.
Tak se vrátíme domů. Já nevím, já to možná budu muset tady jít zlikvidovat, ještě uvidíme. Jak to vypadá tady? Hele, on ten chlapec se vrátí. On ten chlapec jako vypadnul, super. Takže. Nejdřív jdeme sem. Tady to všichni rozbíjej. To není pěkné vůbec. Nice. Tyhle jsou minus. Tak to. Tím pádem můžeme vzít a tohle to celé propustit. Ať se nám to zase nabíjí. Protože tohle vojsko je minus. Teď. Okay, ty pojď dolů. To je potřeba dostat druhou armádu. Teď se bude hlavně jako bojovat tady. Tady to ta jedna vojsko dokáže uchodit. Podle mě mělo by. Ty se budou tlačit severem. Takže chce to růst. Ty se léčíš, výborně. A nahodíme možná nějaké trpaslíky. Nějaké toto, roklínka. Já doufám, že to koupím. Já doufám, že to dám. Proč bych to neměl dát, kurník? Takže Grombrindal jel. Tady ta parta jela. Tady funguješ. Ty jsi se posunul dolů. Ty jdeš dopryč, to je cajk. Máme 40 tisíc, to je skalebek. Veřejný pořádek. Obsidianové vrcholky. Hradby. Super, 32 tisíc. Mrknem na to. Burden of the Shadowlands, you summon the Shadow King. Do you serve with the warriors of Naggarith? 34. Okruh ničení. Nechcou mi to dát. Dobré, tady se to posouvá dolů, nahoru, dopředu, dozadu. Co na to tady tak jako funguje čudně. Tady jedou borci jakože ještěrky. Moment. Já to zkusím s ním vyměnit. Plaň psů za roklinku zledovat, plaň psů za tamto. Jestli mi to budou chtít dát. When Loic dances, you approach a dark throne. I pray you bring only light. Plaň psů. Za okruh ničení. Nechcou. Dobře. A co když ti dám? Co když ti dám paseku zášti? Co když ti dám paseku zášti a ty mi dáš do klínku zledovatelých skal? Šlo by to? Takže já ti dám paseku záští, ty mi dáš tohle. Ne, prostě ne, nechcou jít jedna za jedno, no dobré, no tak jako nic nebude. Tak si nechte tady svoje blbosti, až vám to někdo sebere, nebo až se vám to vzbouří. Tak potom za mnou nechoďte, když tady se jim to asi nevzbouří. Já si myslím, že se jim to tady nevzbouří, teď záleží, jestli tohle z toho město... Co s tím? Uvidíme. Já jim zkusím něco ještě navrhnout, nějaké výměny, možná něco vezmu. To se zjistí. Tady potřebuju, tady to tím pádem druhým vojskem vezmu přes ostrůvek.
Druhým vojskem to vezmu přes ostrůvek, tady to vezmu po pobřeží. A pak se dostaneme do starého světa a zachráníme starý svět. Hexovatel nic, verbíř, výborně. Výborně. Nic prostě. Tohle jedno, kdybych dostal, tak je to super královstvíčko. Úplně krásně by to fungovalo. Ale mám takové obavy, že to nebude fungovat. Mám takové obavy, že ne, no. Za chvilku jsme pod stovkou s frakcema. Výborně, nikdo nezautočil. O, určitě tohle. Tady není co, ta ochrana je strašně super. Tak, tady tím pádem teda jdeme dolů. Tady bude ještě 6 stavů, než budeme verbovat hradby, to je jako psycho. Zruším příjem, protože nemusím tady řešit. Tak. Tak se teda chceme vylodit. Dobrý, tady jim to jde, tady to jde do háje. Když tady ještě chvilku počkám, tak se by to mohlo vzbouřit, ale zase záleží, co ten chlapec jako myslí, protože on to tak jako vypadá, že jsou schopni dělat cokoliv. Jsou schopni. Výborně. Tak, tohle je naše. Cípni! Hned si to zaberem. Já jsem ani nerozmístil. Tohle, kurník, to není dobrý. Tak, čelní útok. Velení. Tady budu se poměnit potom. Obsadit. Nice. Slanešův dál odebrán. To je super, ale Gotek tady vůbec nebyl. Tohle můžeme zrušit. No, tady se vůbec nelečím. Já to potom říznu zpátky, abych se dostal na území, kde to léčení funguje. Či tohle to je psycho. Chceme pána Sekery. Vylepšíme dlouhovou sáče, vylepšíme všechno ostatní výcvik. Já tu mám ještě další level. Výcvik čepelné zpět. Mečem už štítem. 10. level, to znamená maximální pohyblivost. Můžou být výzvědy, proč ne? Tohle není špatné. Tak, parta. Vy jste jeli. Tak, ty jsi nejel. OK. Tak, já si zaberu tohle. A potom jim to zkusím vyměnit. Uvidím, třeba mi to daj. Nebo musím mít třeba 200 tisíc, nebo čtvrt míče, nebo já nevím kolik. Za kolik jsou ochotí pro jedno hloupé město. Výborně, a už můžeme globálně verbovat i zabíječe, což je super. Protože si ty ostatní můžeme nechávat jako zálohu. Tak, paseka záští, tady to, tamto, tuto. Už to tady šiví, hej. No a jakmile budeme mít 5. level, tak budeme mít všechny jednotky, tady to taky je docela pěkně. Pak tady budeme mít 3 stavební sloty, tady další 2 stavební sloty. My se uživíme. No jako teoreticky bych tady mohl vzít a pokračovat a zdobývat si to a
Maximálně to třeba zobchodovat se štěrkama nebo něco. Nic, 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 nic. Konfederace, nic. Jako je vtipný, že hraju s maximální záští. Je vtipný, že jedu s maximální záští, no. Ale máme bonus k čelnímu útoku a regenerujou se nám zabíječí, takže... Kdo říká, že to je debuff? Kdo říká, že to je debuff? Tak... No... Tady ledové zmrazivá pustina. Tady to je zbytečné, to mít zabrané. To necháme být. Tady nás chrání hory. Průsmyky opevníme a je to v cajku. Tak, teď tady asi, jak to bude vypadat, ne? Zjistíme. Dalších 300 přísežného zlata. Až budu mít takových 500 nebo něco, tak zase začnu kovat ve velkém. Přece jenom máme hromadu agentů, máme hromadu generálů a ti všichni potřebují vybavení. A ne úplně, že bychom je měli pro všechny. Zatím teda ne, no. Tak jsem zvědavý, jak se to tady kde hne. Schválně. Podle mě tam má poslední město, Helene Hekara. Viděli jste to porovnání síly? To porovnání síly vůbec pro ně nevypadalo pěkně. Já si myslím, že Nehekara je skoro mrtva. Vůbec nevíme, jak si vede Velká Kataj. Vůbec nevíme, jak si vedou ostatní démoni. Skarbrand, že jo, je někde v pustinách u orků, na pomezí Nehekary a tady prostě těch hor na konci světa. Vyvinuli jsme novou technologii. Tak, dostaneme se sem. Tady žádná armáda zatím není. Ještě 5 táhů, ty kráso, mrkejte na to, tam se vůbec neregenerují jednotky. Tak, ty seš tady, takže ty pojď prosím pěkně sem. Ale. Ale. Co to tady zase je? Tak to. Jo, protože tady přifrčili další. Výborně, samozřejmě, že přifrčili další. Proč by nepřifrčili další? No nic, tady to jdeme zabrat. Tohle je naše. Jo, samozřejmě, že jsem zase nedal ty. Samozřejmě, že jsem zase nedal bonusy. Tak, tady to někdo vyplenil. Neříkám nic. Tady to někdo vyplenil. Upravit. Wow, ti se dostali až sem? Jsou sestry? Ne, nejsou. Tady jsou sestry. Tady jsou soumračné sestry, tak ti to tady rozsekaj. Ti to tady jakože rozsekaj. Já můžu vyrazit, zabírat tohle teoreticky. 12 000 příjem jenom pouze, protože další armáda, no.
Nevím, jestli se tady vylodí. Každopádně tady to nemělo být tak těžký. Ale je pravda, že jsem dvě armády poslal do pryč, no. Je pravda, že dvě armády jsem poslal do háje, takže to je železná vůle. Potom potřebujeme bleskový úder. Tady to je dobrý. Tady to je dobrý. Tady lezeme dopředu s rozbitou armádou. Já bych tam potřeboval léčení. Ale bohužel nic. Tady záleží, co ti kluci vymyslí, jestli zaútočí na moji tohle, nebo nezaútočí. Jestli já je budu schopný rozsekat. Nelíbí se mi, že dávám... Výborně! Hexoatl je pořadí v síly třetí, no tak s nima se chceme rozhodně kamarádit. S nima se chceme rozhodně, Mazdamudny to drtí. No jo, tak je to nejstarší slán na světě, tak... Slánové jsou největší magičí na světě, jako nikdo není silnější, možná démoni od Zinče, ale to je tak jako nerozhodně mezi nima. Rozhodně ze, dá se slánům říkat smrtelná rasa, když žijou jako tisíce let a v podstatě stářím nemůžou umřít? Asi ne, co? Výborně, chlapec se vrací. Což je fajn, protože mi teďko nechal, že jo, na severu. Podle mě... Já. Vám uspělo. Tak, tady to budeme pronásledovat. To nemusíme zabrat. Tak, máme zákazu tady. Jenomže tohle... Já se obávám, že prostě nedobí... A tak maximálně to s ním zkusíme vyhandlovat. A, že bych to od nich koupil. Bretonci, oni tam stejně nic nemají. Kde jsou? Tady. By the light, the dwarves have ever been friends of Bretonia. What brings you down from your mountain, Dawi? 21 tisíc. Dobré, že jsou ochotní to se mnou vyjednávat. Takže minus 6, co se týče toho, tak... Já zaplatím za 21 tisíc, jo? OK. Takže když vezmu vás, vojenské spojenectví, vyměníš sídlo. Tak už máme s Nagarithem vojenské spojenectví, což je super. Obchodně, nikdo do tohle... Ty už taky nechcou. Dobré. Teď už bych jako teoreticky si troufnul i na ty segry. Ale sakra. Bacha. Tady je armáda, tady je Morathi. S tím musíme opatrně, to se musíme dát nejdřív dokupy a nejdřív tu Morathi sejmout mimo město. Ne někde, kde má posadky a hradby. Jo. Ona bude muset vypadnout, protože jinak i tady ty sestry rozsekají. Podle mě. A když... No, ty rauk dělá výpad. A když ne... Tak, stezka lebek, super. To je tohle, tohle. Jo, tady mi chybí ten barák na hraničáře. Tady mi chybí ten barák na hraničáře. A já už teď... Můžu... Ty.
Já už teď můžu... Pyrrhovo vítězství. Tam to je samý střelec, to jsem jí nechtěl obojovat. Proti samým střelcům. Tak, tebe dáme dopryč. Tebe dáme sem, ať se vylečíš. Jdeme globálně verbovat. Wow. Nesou lamači železa, 4 tahy jsou lamači železa, jo. OK. Na to kašlem. Bude rychlejší dojít sem. Jelikož potřebuju předělat v podstatě celou armádu. Tak, zdrhej. Já v podstatě tady můžu začít verbovat. Já v podstatě tady můžu začít verbovat. Protože... Jo, to dáme dokupy. Přes globál něco... normálního. A torpeda bychom si mohli dát teoreticky taky. Torpeda jsou možná lepší než ty plamenomety. Takže něco takového. Kompletně předěláme tady armadu. A což dá Sigvaldovi příležitost. Tím pádem já už můžu se vykašlat zatím na válečníky a jet lamače železa. Že jo. Tady to chce... Střelivo, síla střelců. Síla střelců je základ. Střelivo je super v dlouhých bitvách, ale ne vždycky ty dlouhé bitvy máte. Tak pěkně opatrně to pojedeme. 16 000 příjem. Grombrindal je zde, tady si dáme... Dáme si teda zbráčky zpět, ještě tohle. Potom začneme vylepšovat zbroje. Tady můžeme dát nějaké levely. úder. Což bohužel ještě nemáme. Výcvik, tady armáda dlouhovou sáčů. Hru na záště a ničení, ať to tam můžeme švihnout, když už nic. Kalibrace. Tak. No, můžeme zautočit na tohle, abychom dostali lexpy. Teď ti mají zrychlený pohyb, takže moc toho neudělaj. Já mám tady základnu dobrou. Tohle jim dokážu dobít. Tam jsou nějací vyvolení, ale jinak je to v pohodě. Uvidíme, jak se to tady vyvrbí, možná budeme muset nejdřív rozsekat tyhle armády, což zase. Oni nejsou zase tak děsiví, tady psi a tohle, to mamuti. Mamuti jsou děsiví. Trpaslíka zašlapne, ani nevíme jak. Tak, čtvrtý level, paradička, naprostá. A obsidiánové vrcholky, to je toto. No a mám 7000, jako 7 litrů. Není mnoho. Vážně není mnoho. Tak, co tady ta ježibaba vymyslí? Podle mě se na mě možná dostane, možná nedostane. Lesní elfové tady docela jako se rozlezli. Lesní elfové se rozlezli, tady máme nějaký vůzbat. A dívejte se na to. Kluci normálně zatlačili
Zatlačili zuba. Protože zub posílá armády na mě. No jo, no jo, no jo. Kdyby neposílal armády na mě, nebyl by takhle tak na to náchylnej. A nedostával by tak přes držku. Slaneš, velká církev. Uvidíme, co udělá tohle. Ne, že byste zautočili na ty Bretonce a dobili si ten ostrov zpátky, ne. Vy samozřejmě zase půjdete po nemohých trpaslících přes půl mapy. Vaše mínus, kluci. Kdo mi vlastně dal zatáh do války s váma? Já už ani nevím. Vy jste si tady tak chillovali. Žádný stres. Jo. Fakundite. Stínová legie zase někam zdrhla. Dobrý, je tady. Stínová legie je zde. Obranné spojenectví? Ne, asi ne. Děkuji. Teď lituju, že ještě nemám ten, no. Teď lituju, že ještě nemám... Bleskový úder. Let us begin. OK, takže. It is time. Not your shadow. Such arrogance. To war. To je právě to, no. To je právě to. Stínový úder by byl úplně geniální. Nebo teda bleskovi. Jo, tady samozřejmě máme problém. Tady samozřejmě máme problém, protože je tady totok, ten ostrov. Takže já budu muset Já musím stejně zautočit na ně hodně rychle. Protože než ty posily přijdou. Máme zpoždění, myslím, že mám první level v bleskovém úderu. Takže máme zpoždění. Posily nepřátelské. Takže pokud se nám podaří tohle rozsekat hodně, hodně dobře, tak by to mohlo fungovat. No, uvidíme. Tak, oni jsou tady samozřejmě. Tak, tady máme dostřel, což je super. Tak, já se tady potom totiž asi stáhnu nějak někde. Každopádně vy... musíte jít dopředu. My musíme jít dopředu jakože brutálně. Tak. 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 Dobrý.
A sakra blbě. Už se bude střílet nebo ne? Není dobrý. Musíme jít dopředu. Jo, ti se, aha, ti mají buva, nemůžou se hýbat aktuálně. Víš to? Ah, dobře. Potřebujeme tady dát. Potřebujeme tady dát tohle střílet a dát tady zabíječe jako sled 2. Munici nepotřebujeme asi s nikým. Naběhni sem. Očkat. Tohodle chlapíka musíme sejmout. Tak. OK, to není dobrý, protože mě tady zase všechno oběhlo. Tak, jedni zabíječi sem, druzí sem. Velkoplošný vybuch. Bomby, já ty bomby vůbec nepoužívám. Sej mi ho! Tak, zkuste tady tohle rozsekat. No to strašně super, kdybyste je zabili, no. Tak to by bylo fakt hodně dobrý. Ah. Tak, bonus. Taktický ústup, co je tady tohle? Jo. Tak, it is an order.
Wow, teď se mi to tady provalilo, to není dobrý. Kretan. Uvidíme, zkusíme to postavovat. Dobré, ne, tak ne, to je to všechno zdrhá. Tady to všechno zdrhá. Zpátky, kucí. Zdrhá mi ten šéf, ten na houby. Tady, ti jsou furt tři. Tyhle naběhnou z boku. Nebezpeční. Takové úplně zbytky. Roztekejte je. Ti se zpamatovali. Já si nemyslím, že tady to dokážeme zabít, no. Už jí držte to! Sakra, tady mi umřel generál. Super. Takže to už ne, to už trpasíci nevydrží. Škoda! Škoda, tady tyhle udělali strašný bordel. Je málo. Tu Nurgulu bestii jsem nesejmul. Mně přijde, že to Ačko nějak nabufovali, protože teďko čeká na posily. Nehrne se dopředu. Normálně stačilo, aby to měl začít střílet kanonem a hned se hrnuli dopředu, že jo? Takže jste mohli rozsekávat na půlky. Ale teď? Teď to vypadá docela zajímavě. Uvidíme, kolik toho tady přežilo, že? Uvidíme, kolik nám toho přežilo, hlavně kde. A jestli vůbec. Maximálně přijdu o armádu. Podle mě jsem přišel o inženýra a o toho. Podle mě jsem přišel o inženýra a o runotepce. Což je pěkně na houby. Ale tak co už. Jakmile já nedokážu ochránit střelce, tak je to na houby. Tak je to na houby, no nic, no. Musím se podívat na nějaké buffy na rychlost armády. Já myslím, že jsem tam něco dával, že je pěchota rychlejší. Takže budeme moct trochu lépe manévrovat.
Okej. Okay. Ukradeno. Okej, okay. Já si tady potom nahodím nějakého tohodle. Let us begin. Forwards. Já si potom tady nahodím nějakého tohoto. Není pěkné. Ale. Tak si skladíme žáhu aspoň. Tak si aspoň skladíme žáhu. A chudákovi. Zubákovi. Tak, tam se potom dostaneme, no ale třeba končit, protože zase čas není. Takže tady se dostaneme sem, přezbrojení bude, v podstatě bude skoro hotové. Třeba to přezbrojit. Ta ženská tam je furt. Se utabořím, jestli se na mě vrhne nebo ne. Uvidíme. Každopádně, tohle by bylo pro dnešek všechno. Díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.